Já vás zdravím všechny, kteří zavítáte na můj kanál. Tohle je snad moje úplně první mluvící video na YouTube, na YouTubeko. A točím to strašně spontánně, protože vy, kteří mě neznáte, nebo nevíte, kdo jsem, nebo kteří víte, tak víte, a vy, kteří nevíte, tak já se zabývám osobním stylingem, oblíkám lidi. Takže k módě mám velmi jako kladný vztah, opravdu velmi kladný. A jak jsem řekl, toto video opravdu je spontánní, nazval bych ho základy šatníku. Základy šatníku, jako to, co byste jako měli mít v šatníku. Bavíme se o dámském šatníku všech věkových kategorií. Točím tohle, jak jsem řekl, už velmi spontánně, protože nedávno jsem se podívat v centru Prahy. Byl krásný den, svítilo sluníčko, takže vlastně už máme podzim, že? Takže se můžeme už vymódit, lehce můžeme vrstvit oblečení, v létě to nejde. Takže jako, co si budeme říkat, léto prostě je, tom se moc nevyjádříte. Jaro, podzim, zima je ideální jako se ukázat nebo vrstvit oblečení a prostě jako nějak se hezky oblíknout. Ale jak jsem řekl, to, co jsem v tom centru viděl, to jsem myslel teda, že špatně vidím. Bohužel některé dámy stále neví nebo neumí se oblíkat. Neví vlastně, co jsou základy šatníku, jak jako se svou postavou pracovat, ale základy šatníku jsou univerzální, takže to opravdu může mít každá postava na sobě. To, co jsem viděl, opravdu byla to asi zřejmě dáma, nechci urážet nikoho, neurážím nikoho, pouze reaguju na oblečení. Aby jako nebylo nějaké nedopatření. Byla to asi zřejmě paní dáma asi od rodiny, takový ten běžný typ, co potkám na ulici, a na nohách měla tělové silonky, lesklý tělové silonky. Takže vy, kteří víte, jak vypadají tělové silonky, lesklý tělové silonky na slunci, co to dělá na slunci, tak asi víte, prostě to sluníčko, světlo se vám od těch nohou odráží a dělá vám to z nohou opravdu nevzhledný sloupy. Já obecně tělové silonky rád nemám. Vůbec nemám rád tělové silonky, spousta stylistů, no někteří stylisti vám řeknou, že silonky jsou out, někteří vám řeknou, že se stále nosej. Já jsem mezi těma, kteří budou, no mám ten názor takový, že tělové silonky už se dávno nenosej. Tělové silonky nejsou potřeba nosit. Nejsou potřeba, protože mnohý dámy si myslí, že tělová silonka je v zimě zahřeje. Ne. Prosím vás, ten materiál, z čeho jsou silonky vyrobený, tak to je plast. To je prostě plast a plast nemá funkci vás zahřívat, ten vás zdusí. Plast prostě vás zadusí. To je jako kdybyste si vzali na sebe svetr z akrylu. Akrylový svetr, to je prostě plast. Silon, plast, to je úplně to samé, takže zkuste si na sebe vzít plastový svetr třeba a fast fashion je toho, teda fast fashion, ty obchodní řetězce, kteří vám nabízejí fast fashion, tak jsou naprosto plný jako tady těch svetrů, umělých svetrů, a nejen svetrů, to je daleko víc věcí. Takže opravdu silonka vás nezahřejete, silonka prostě vás dusí, vás prostě zadusí, budete se akorát potit a hlavně vám to deformuje nohu. A když už teda rádi nosíte silonky, tak prosím noste opravdu co nejvíce podobný vašemu tónu, vaší barvě pleti, vašemu tónu pleti, protože někteří opravdu stále nevědí, jak vlastně jako tu silonku nosit. Jak jsem řekl, já silonky rád nemám. Klientkám mi nedoporučuju, protože to akorát kazí nohu, je to nevzhledný sloup. Můj názor je takový, že opravdu silonka tu nohu deformuje, dělá vám to z nohy opravdu nevzhledný sloup, obzvlášť když je to lesklá silonka.
lesklý salonky prosím vás nenoste nikam to nikam nepatří vůbec, absolutně vůbec nikam to nenoste. Můžete se třeba, nebereme třeba to, co je na vystoupení, to jsou zpěvači, kteří to rádi nosí, protože to jsou ty, i když některý zpěvači by to nosit teda vůbec neměli, to si budeme říkat. Myslím zahraniční zpěvačky. Ale prostě nejvyšší to patří, to tam prostě patří. Nemám nic proti černým silonkám a síťovaným silonkám, to je prostě jako opravdu nádherný, bavíme se o té high fashion, o té vysoké módě. Do běžného života bych to taky jako nedoporučoval, tam myslím jako tělovou silonku vůbec. Vůbec do běžného života by nedoporučuji vůbec tělovou silonku, ale vy, kteří nosíte, dobře, to je váš názor, každý si může nosit, co chce. Já někomu neříkám, nepřikazuju vůbec, jako, co má nosit a nemá nosit. Jenom vyjadřuju svůj názor. A můj názor je takový, že opravdu lesklou tělovou silonku. Ne, to opravdu vám udělá z nohy nevzhledný sloup, který prostě odráží světlo a tu nohu vám ještě víc zvýrazní, takže vám ještě přidá na tom objemu, což není to vůbec pěkný. A je to škoda, protože jsem myslel, že Česká republika se trošku posunula, trošičku dál v nějakém směru se posunula, ale není to úplně jako ono. My pořád budeme trandit, někteří teda v nevzhledných botech, sandály s ponožkama a tělový silonky. Tělový silonky, já jsem nikde v světě neviděl, že by se nosily tělový silonky. Nikde jsem to neviděl, to jenom v České republice se pořád neustále objevují tělový silonky. Ale, jak jsem říkal, já respektuju názor, takže chápu třeba, že někteří z vás jste si to oblíbili, ale já opravdu nejsem zastáncem tělových silonek. Nejsem. Pokud tady třeba nebo zavítají dámy všech věkových kategorií nebo slečny, to je jedno, a chtěli by vědět, co patří do základu šatníku, tak já na svých webových stránkách já jsem vytvořil jsem základy šatníku pro jakoukoliv postavu, vlastně je to univerzální šatník, takže to platí na jakoukoliv postavu. Takže kdybyste měli zájem, můžete se podívat ke mně na stránky. Prodávám to za opravdu směšnou částku. Myslím si, že tam je 26 stran nebo 27 stran. Jsou tam i bonusy, vlastně odkazy na nekonfliktní velikosti, odkazy na obchody, na ty dobré obchody, jak kombinovat třeba zlato a stříbro, jestli se kombinuje nebo nekombinuje. To tam všechno najdete, vytvořil jsem to vlastně, je tam několik bonusů, jak se starat o oblečení, aby bylo dlouho hezký, a kde vlastně koupíte kvalitní kousky. Prosím vás, jestli vám můžu doporučit, nekupujte si fast fashion. Fast fashion je zrychlená móda a to prostě nám nabízí ty modní řetězce a většinou to bývá nekvalitní. Je to nekvalitní, kupujte si opravdu kvalitní kousky. Kvalitní kousky, investujte do sebe, uvidíte, že se vám to vrátí. Ten kousek vám může sloužit mnoho let. Vlněný kabát, opravdu třeba kvalitní vlněný kabát vám vydrží třeba i celý život, když se o něj budete dobře starat. Jako všechno, třeba kvalitní bavlněný tričko, nějaký dobře padnoucí sáčko a tak dále a tak dále. Nepodléhejte trendům. Trendy, když vám někdo řekne, že třeba teďko trendy bude červená barva nebo žlutá barva nebo všechno kalhoty žlutý sáčko, a i když víte, že v tom třeba vypadáte jako kanárek, tak si to nepůjdete přece hned koupit, takže nepodléhejte trendům. Kupujte opravdu kvalitní kousky a trendům pokud nemáte základy, tak trendům se vyhněte, protože trendy prostě bohužel se pořád opakují dokola, furt to tady bude neustále, točí se to pořád neustále dokola. Takže opravdu dobrý je si pořídit základy nebo koupit si do šatníku takový ty nadčastový kousky, které tady jsou už dlouho můžete je kombinovat se vším dohromady. Se vším a bude to pořád cool, bude to pořád trendy. Z toho se dá krásně vytvořit i kapsulí šatník. Úplně s přehledem. Pokud máte rád minimalismus jako já taky mám rád minimalismus.
a opravdu jako se z toho dá tvořit cokoliv chcete, opravdu ano, to vám můžu zaručit. Takže kdybyste potřebovali nebo kdybyste chtěli, někde vám tady nechám odkaz na své stránky, tam se můžete podívat a jestli třeba budete chtít, můžete si tam zakoupit moje základy, jenom, že mi tím děláte radost, že moje práce k něčemu bude na onlineu. A opravdu jako můžu vám zaručit to, že nešlápnete vedle. Nešlápnete vedle, jsou tam nadčasové kousky, máte tam návody, jak to nosit, čím nosit, odkazy na obchody a tak dále a tak dále. Takže pokud jste vydrželi až sem, tak vás obdivuju, protože já když mluvím, tak teda mluvím. Ovšem, dokážu na to téma mluvit opravdu jako dlouho. Takže prosím, nenoste lesklý silonky. Nenoste je. Pokud máte rádi tělové silonky, noste si je, noste si co chcete, samozřejmě to je jasný. Ale můj názor je ten, že tělové silonky jsou prostě dávno out. Nikde ve světě se to nenosí, jenom prostě u nás se to nosí, což je jako hrozná škoda. No, nic, takže už končím teda. Užívejte si ještě hezkýho počasí, taky ještě máme, jestli se to dá nazvat teda babím letem, no. Dneska teda hezký je, což je fajn. Doufám, že nám to ještě chvilku vydrží. Užívejte si hezký počasí, dokud to jde. A možná někdy natočím zase nějaký takovýhle spontánní, nějakou rychlovku spontánní. A to je asi všechno za mě, mějte se hezky a zatím čau.